tady poškozený, tyhle ho tady to, my jsme nakrát okolo a ještě tady... Zmlátili mě a zmlátili mýho kamaráda dole u metra u kolejí. Chtěli po mě mobil. Po něm nějaký věci, nejsou to oni? Tam, jo, utíkej! Policie, jménem zákona, stůjte! Otoč se, ruce z záda! Ulice v celnici, zezadu za celnicí, mám tu další dva pachatele, někde se schovávají. Třetí zadržen, pouta, hmaty, chvaty, bez ranění, jo? Mám tu ještě další dva pachatele, celkově jich tady bylo pět. Tam někam utíkali, jo? Policie! Je to jakoby u Masaryčky, ale... Pořádně to musíme prohledat. A pro nás sledujeme kolega na pachatele. Já fakt nevím, co se tady děje. Pro blokem Masaryčce. A 611, čtvrtá osoba zadržená. Nalož toho, Bartolomějská 6, jo? Jo. Dobrá práce. Všem lidkám děkuju, máme zadrženou celou pětici těch útočníků, těch pachatelů úplně přepadení.